Máš ještě nějaký milníky v tvé YouTubeové kariéře? Milionu si dosáh? Je tam něco, co by si chtěl ještě nějaký počty? Já si myslím, ceny, že nevím. už to, už to není jako omylníko, protože když bys, když bys to chtěl jít jako stylem, že bys chtěl jako ty batny, tak další až za 10 milionů. Což je což to bys si musel v, v angličtině začít. Jest, což jako v zahraničí by to šlo, hmm. ale v České republice to samozřejmě jako není možný dát na kanálu, to prostě no. to, to nejde. Ale je to spíš jako asi úspěšně úspěšně se vlastně jakoby dál transformovat a držet, protože na tom YouTube je podle mě to nejdůležitější a zároveň nejtěžší ta konzistence. Protože každý rok přijde nějaký nový tvůrce, který bude ten rok číslo jedna, vybouchne svojí tvorbou, všichni se o něm budou bavit, všichni budou říkat, wow, ten tady má teď nejvíc views, nebo ten tady teď udělá jakoby největší video, nejvíc jako se o něm mluví, cokoliv. Ale to, co je podle mě na tom YouTube fakt nejsložitější, je ta konzistence a ta, ta schopnost se přizpůsobovat vlastně těm, těm divákům, který se hmm. na tebe koukají. Takže to je pro nás vlastně jako to nejdůležitější. Já se hrozně nád jako s lidma, který mě sledou, potkávám. Jako všude prostě, kde to jde, když prostě, jako ne, že bych dlouho jsem nebyl na žádný takový ty klasický youtuberský akci, ale spíš to, to jsou takový ty jako úplně běžný, běžný setkání, že uh, byl jsem třeba na jedný jakoby, takový party, kterou pořádají youtubeři a přesně jakoby, celou dobu jsem tam byl jako mezi lidma a jenom jsem se s nima bavil. A už to byly lidi třeba, část z nich byly takový, jako, že sledoval jsem tě před deseti lety, když se dělal pasně na blbečky. Část z nich byla Hrozně, hrozně rád jakoby, slyším to, že děláš teď víc vlogů, protože třeba hry už nesleduju a sleduju ty vlogy a to mě baví, je to jako dobrá cesta. A ty dostáváš ten reálný feedback od, od, těch lidí, kteří se s tobou dáš se s nima drink, pokecáš se s nima a je to vlastně hrozně fajn vidět a slyšet třeba, proč tě jakoby pořád sledou, nebo proč už tě jako nesledou, nebo co sledovali, co nesledou, nebo některý sledují třeba auta, některý sledují něco jiného a je to hrozně fajn a je to podle mě nejdůležitější pro takový, aby si zůstal v kontaktu a v obraze vlastně, aby se jako nebyl, aby se byl nohama na zemi, protože spousta hmm. těch youtuberů prostě jako má jeden, dva, tři roky, který jsou jako v hypeu a najednou si ulítnou a řeknou si tak a teď prostě jako tohle je daný a já jsem tady teď prostě jako nejlepší a tak to bude. Ale příští rok to může být úplně jinak a ty můžeš mít třetinový views, protože začneš dělat obsah, který ty lidi nebaví, nebo ten obsah, na kterém si stavil celou tvoji tvorbu, najednou už není populární a ty se snad těch přizpůsobit. Je to věc, kterou jako nějak hodně jako řešíš, přesně, přesně to, že třeba i ty by si chtěl furt pokračovat v nějaký svůj tvorbě, ale víš, že to publikum se vyvíjí a prostě musíš to změnit, protože třeba mě osobně tohle jako hodně vrtá hlavou. Přesně, hmm. jestli by jako člověk že za začátku to vždycky je tím, že děláš něco zvláštně. Prostě nikdo, nikdy zatím není za začátku ten kalkul, nebo možná u někoho, jo, ale u většiny těch úspěšných youtuberů je to tak, že prostě začneš něco dělat, protože jo, tě jo, to baví. A to, že to uh, je nějak úspěšný, je na základě toho, že tě to bavilo a že si u toho vydržel. A Jasne. dělal bys to klidně i prostě x let zadarmo, ale prostě pak ti to začalo sypat, takže jenom jako jedině bonus. Ale ty pak, když začneš transformovat tu tvor tvorbu a začne to být jako kalkul, mm. tak si právě říkám, jestli to je správně. Zadiskatý té tvorby. Možná zadiska jako vidělku ano, ale jestli to je zadiska jako toho, uh, toho love brandu, že to jako děláš už, že už to neděláš ty lásky, ale jen kvůli těm penězům jestli že je správně. Prostě. Já mám takový přístup, že já YouTube chci dělat do té doby, dokud mě to bude bavit. Ten obsah, který hmm. budu chtít tvořit, tak mě musí bavit. Prostě jako v životě nebudu dělat takový videa, který bych se neužíval, který bych dělal na sílu, jenom protože vím, že to vydělá hodně peněz. Když bych teď chtěl vydělávat jako. Hodně peněz na YouTube, tak bych si založil prostě jako, nebo tak bych začal na tom svém kanálu, který dělám teď, tak bych začal dělat hodně videí z her v tom novém stylu, který mě ale třeba jako nebaví tolik. Mě jako baví hry, pořád je mám rád, ale chci to dělat v nějakém určitém stylu. A v čem je třeba jiný ten nový styl? Dokážeš mi to jako popsat? Dokážu ti toho nechce? Dokážu ti, je to takový. Musíš být vlastně tím, jak se snižuje a snižuje pozornost, že jo, hmm. jako mladých lidí, že jo, tiktokem, a všema prostě jako rychlo aplikacema a tak, tak ty musíš, um, Je to takový ten, jako takový ten styl bez duše, kdy jako musíš být hrozně jako hyperaktivní, víc afektovaný, hrozně, hrozně afektovaný, afektovaný, takže Něco takového. A když bys tady v tom jako stylu dělal hry, tak to bude fungovat. A já jsem hmm. taky občas jako afektovaný člověk, jako přirozeně, ale ten styl, ve kterém natáčím hry, je trochu jiný. Jako já tam, já tam mám rád prostě ten styl, ve kterém to dělám já, ale já nechci dělat přesně jako fizi style, Typ jako je, her. A tenhle ten styl jede u nás teďka, nebo i celosvětové? světové celosvětové, celosvětové. To Takže je, celosvětový třeba, trend. A třeba Backstrix, který hmm. má ten zahraniční kanál, kam Jasně. nahrává vlastně nejvíc videí, tak ten jede tenhle ten styl, pro to, mu to jede. Je to jako takový, jako uh, ten Roblox vlastně, jednak je teď jakoby nejúspěšnější hra hmm. a jede to tady tím jakoby aktivním stylem. To, to fyzi označení je možná moc přísný. Yes. To bylo jako jenom, aby jsme dokázali hmm. pochopit. Aby to lidi Já, nějaká... nechci zase a... Baxovi říkat, že dělá fyzi style content, protože to je něco trochu jiného. Ale to, je to takový jako hodně stříhovej akční, jako možná až moc afektovaný prostě jako styl, který prostě jako to nejmladší publikum teď baví. A nejmladší publikum je vždycky to hlavní jako na tom YouTube. Kdyby, jako, kdyby chtěl jít tím stylem, co vím, že by bylo jako nejvíc low effort, když to tak řeknu, ono, ono všechno má, je to, je to všechno pracný, to já nechci tím podkopávat, já nechci, aby to vyznělo jako špatně, že tím podkopávám jako práci tady těch youtuberů, kteří to dělají, ale když bych chtěl být v tom svém komfortu, dál sedět ve studiu jenom za tím počítačem a dělat herní obsah, tak tohle by bylo pro mě nejjednodušší způsob, který bych dokázal dělat, aby který si myslím, že funguje. Hmm. Já ale spíš cítím to, že ty hry chci spíš jako posunout na druhou kolej, chci je pořád dělat, ale ve svém stylu, který nebude tak sledovaný, ale pořád to budu dělat pro ty lidi, kteří to takhle jako baví a budu se věnovat těm vlogům, který mají u mě teď jako největší sledovanost, kde můžu být já, můžu tam dělat věci, které jako budou bavit o něco starší publikum, než právě tady ty hry, které jsou jako pro ty nejmladší. A vlastně budu i vnitřně spokojený, protože budu moc být pořád já a zároveň to ty lidi bude bavit. Takže to je jako nejlepší kompromis. Bude tam twist v tom kontentu, hmm. ale pořád dělám něco, co dělám rád. Ve chvíli, kdyby přestalo bavit tohle, ty lidi, ty diváky, tak bych hledal cestu, jak zase udělat ten správný kompromis. Protože já si myslím, že pro vytvoření dobrýho videa na YouTube, ať seš sebe lepší herec, tak podle mě z dlouhodobého hlediska ten člověk pozná, jestli ty to děláš, jako že ti to fakt baví nebo ne. Hmm. Protože když ten člověk pozná, že to děláš na sílu, že to jenom jakoby je kalkou a, a je to jenom proto, že ti to vydělává peníze, ale vlastně to úplně tím pohrdáš, tak vystřelíš, bude to fungovat rok, dva, tři, a pak ty lidi ztratí zájem, protože budeš kanál bez duše, hmm. bez napojení na ty diváky a nebude to prostě jakoby tak osobitý. Takže je hrozně důležitý, podle mě tohle. Pro mě úplně jako nejvyšší level v tomhle tom, že ho dosáhl Mr. Beast v rámci toho všeho svého týmu, který jako řeší Jasně. všechny ty věci. Dokonce jsem viděl minulý nějaký video, kde to rozebírali a že oni několikrát za den změnějí náhled nebo jo, i ten popisek jo, jo. podle toho, co jede, že si prostě analyzují, že testování, jestli to jeden nebo nejde. Tak, crazy, nejede, tak uh, snaží se i to takhle nějak jako kalkulovat i ty, jakože třeba prostě kontroluješ tu a v té analytice ty videa, a když nejde, tak třeba změníš náhled, změníš titulek. To YouTube se hodně změnilo v tomhle za poslední roky, hmm. protože uh, MrBeast je jako skvělý kanál, který jakoby dokazuje to, jak moc je důležitý brát YouTube víc profesionálně, protože když to řeknu blbě, před pěti lety uh, se mohl natáčet na YouTube v podstatě jako cokoliv, mohl si dát náhled, který byl absolutně jako odpadní, který mohl vypadat jako zmalování. A když se měl rozběhnutý kanál, tak by to fungovalo. Prostě by to jelo. Teď můžeš mít lepší kanál, který může být jako nahypovaný, ale ve chvíli, kdy jako ty neudržíš tu pozornost těch lidí a nedonutíš je, nebo nedonutíš, prostě ten náhled a název nebude tak poutavý na to, aby na to klikli, tak si je ztratil a prostě jako na to nekliknou a nebudeš mít views. A ten algoritmus s tím jako i víc počítá a víc vlastně to doporučuje těm lidem, kteří na ten tvůj obsah klikají jako o něco častěji. Takže ano, když jako máme video, který je třeba slabší, tak se zamyslíme nad tím, jak bychom mohli udělat název jinak, jak bychom udělat náhled jinak a snažíme se nad tím uvažovat tím svým stylem. Protože je to fakt důležitý a už to musíš dělat jinak, to nebude fungovat. Je pravda, že... Zvlášť v těch, jako, promiň, že ti do toho skáču, v těch odvětví YouTube, které jsou jako, uh, jak to říct, nejvíc mainstreamový. Když děláš něco, co je hodně specifický obsah, tak uh, ty lidi ti to o dost víc prominou, než když děláš Um, takový ten jako nejvíc mainstreamový obsah v vozovkách, co dělám třeba já a dělá to dalších jako x kanálů, který kombinou hry a nějaký reálný jako obsah, tak když tam u toho ten název a náhled není fakt jako top, tak se ztratíš mezi těma ostatníma. Hmm. Tak u něj to spíš dává smysl, ještě když udělá prostě jedno video týdně, který je jako hodně finančně náročný, když jo. u tebe, kdy děláš třeba jedno denně, tam vydáváš, takže tam si věřím, jako, že to není tak důležité. Ale přemýšlel si nad tím jít třeba cestou toho zahraničního kanálu, dělat videa v angličtině, nebo jako mistr. Být, on to předabovává, jasně má X kanál Fyzi to španělský, ruský, fyzi to taky Fyzi má... má španělský kanál. Uvažoval jsem nad tím, samozřejmě, jako před dlouhou dobou už. Uh, já mám dokonce, to je jako, to bude nejponiž, nejvíc ponižující video, který jako vydám, ale uh, já jsem objevil hroznou zrudnost na svém kanálu a to, já jsem měl takovou sérii, to se jmenalo Pasti na blbečky a byla to vyložená moje první YouTubeová série, bylo to třeba druhý nebo třetí video, který jsem nahrál na svůj YouTube kanál uh, z Minecraftu, vlastně, kdy jsem začal nějak jako aktivně nic natáčet. A to je pro spoustu lidí na, na YouTube, tady z té jako herní komunity, to je jedna z nejvíc legendárních sérií jako All Time. Uh, měl jsem takový jako skvělý, úplně uh, jako surreální zážitek prostě, když jsem byl v Brně a právě jsem tam jako popíjel na jedné akci s kamarádama a zrovna to bylo na moje narozeniny, tak tam prostě dav třeba jako 150 lidí, protože mi chtěli popřát, začali skandovat prostě jako pasti na vlovečky, a bylo všichni jako dost lidi v mém věku, že to bylo vtipný, jak jako z toho vyrostli a jako pořád k tomu měli ten vztah. No ale uh, to, co jsem chtěl říct, tak... Um, Vlastně já jsem si to s tou angličtinou říkal už na začátku. A v těch, v těch 14 letech uh, jsem natočil jeden díl i v angličtině a nikdy jsem to nevydal. Nikdy jsem to nevydal. A já jsem se o tom jednou zmínil, třeba před rokem, dvěma, uh, že, že jsem to jako našel na svém kanálu, kde to je originálně nahraný, neveřejný, pojmenovaný a je to prostě připravený hmm. k vydání. A já jsem se o tom jako zmínil. A lidi mě vyhecoval a řekl jsem, že to prostě vydám ven bez kontextu, až dosáhnu 1,5 milionu odběratelů. Takže jako moje první video v angličtině čistě bude, bude takhle starý a je to hrozný. Já tam mám strašný přízok, strašnou angličtinu, že je mi 14 nebo kolik by bylo. A je to jedno z mých prvních, prvních videí v angličtině. Ale uh, to nebyl ten, ten point hry. Samozřejmě, že jsem nad tím uvažoval, ale proto začít uh, dělat obsah v angličtině, musíš mít. Jako, musíš fakt jít jako, balls deep, Musíš dát full commitment pro to, aby si uh, zvládnul ten kanál vybudovat. Uh, protože Bucks se za to hrozně respektuju, Protože to, co dokázal, se podaří podle mě jako jednomu z milionů. Jako možná víc ještě, protože uh, je to jeden z nejvíc pilných lidí, jako a jeden z se sebokázní nebo jak to, jak to říct, hmm. jeden z nejvíc jakoby, schopných lidí tady z toho směru, který ho znám, protože uh, on měl ten cíl, začal vlastně takhle tvořit a já nevím, jak dlouho tam jede podle mě, jako 6 let třeba už ten kanál jako buduje. A když začínal, tak tam měl tři, čtyři videa denně na ten kanál. Jenom prostě, že tam sázíš videa a doufáš, že jedno se chytí. Hmm. A teď se chytí třeba jedno z deseti, možná jedno ze sta a to ti, to ti přivede pár diváků. A takhle prostě jedeš rok v kuse a vydáváš videa, který nikdo nesleduje, jenom doufáš, že se zrovna jako trefíš. A pořád to jde samozřejmě, když jakoby dokážeš to číst, což on dokáže a je v tom fakt dobrý a jako v tomhle z toho jako strašně respektuju. Ale uh, já bych to nezvládnul časově. Nevím, jestli bych to zvládnul vůbec jako obsahové, protože ta konkurence přece jenom v zahraničí je o dost větší. Ale když budeš dabovat obsah, tak to nebude fungovat. Minimálně pro takové ty trhy, jako když bys chtěl USA, Velkou Británii a tyhle země, které mají toho obsahu strašně moc a který mají zároveň největší CPM, který by mohl být motivační, prostě jako aby si měl co největší výdělek tak proč by se ty jako rodilej mluvčí koukal na nadabovaný video z České republiky o něčem, na co se můžeš podívat od některého hmm. tvůrce, který nejspíš už v Americe existuje. Takže když bych začal dělat videa v angličtině, tak by to muselo být, že bych viděl nový směr, nový žánr těch videí, který by jako fungoval, u kterého bych si řekl, tohle začíná jako růst, pojďme to zkusit udělat v angličtině, aby se měl tu jako stejnou startovací čáru a mohl tam něco udělat. Protože když bych chtěl dělat hry nebo vlogy v angličtině, musel bych, jako nezvládnul bych současně dělat ten můj, můj hlavní kanál, který to je pro určitě. mě důležitý. No, jako, jak říkáš, je to těžké také se prosadit, tak dokázal to on. Kluci z Viral Brothers měli žil tu éru. Taky, a pak možná jsou takový ty kanály, kde vlastně nikdo ani neví, že za tím stojí nějaký taky Čech. Je přesně, přesně, to máš Breakbuilder Builder, třeba, jo, že ten no. staví kostičky no, no. legá, nemluví tam. Jasně, to, to je pak jako zase tady ty jako kanály, no. tak u těch nikdy ani nevíš. My jsme teď objevili kanál o traktorech českých, který má video, který má stát 70 milionů. Traktor Schemer. Jo, je to ono? Já myslím, že jo, protože taky uh, on tam má tu fajfku, že je jako ověřený a teď taky nám komentoval XVD, a tak jsem se jednou koukal na, na jeho kanál. A teď tam vidíš jo, nejsledovanější video, 70 milionů. Jo, prostě jede jo, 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 tak... nějaký, já nevím, jestli to bude závody, nějaký závody traktorů, tak to je ono. Tak no. ho zdravíme, jestli se koukáte na to. Ahoj. Zdravíme, tak <laughs> Však mě mi 16 no. No. no a má, já nevím, kolik může mít půl milionu odběratelů. No takže mě. jsou tady přesně takovýhle kanály, který má, jako pak tady to téma, který je pro strašně úzkou komunitu, bys si řekl, jako v České republice, protože třeba neznáš nikoho, kdo by já nevím, měl rád jako traktory ve svém okolí. Já třeba, já mám jednoho kamaráda, který má rád traktory. <laughs> který... Ale jenom Lambo, traktory. ne, <laughs> ne, to jako, oni, oni jezdili na nějaké jako závody i traktorů, mm. právě tady to, ale mm. takových těch jako montovaných, že se jako postavíš domácí traktorek a, a závodíš a, a, vím, že jako ho to baví. Takže třeba on ten kanál určitě znát bude, no. ale potom jako zjistíš, kolik těch lidí je v tom globálním jako právě. světě. Takže uh, takovýhle kanály tady samozřejmě jsou a to je přesně to, o čem mluvím, že když bych objevil něco, co je v zahraničí takhle jako, Kdybych viděl jako potenciál, co by mě jako bavilo dělat a řekl bych si, to, to by možná mohlo fungovat, tak bych to asi začal dělat. Ale jako jen tak si teď říct, budu dělat prostě jako hry v zahraničí, tak to je fakt úvazek jako naplno. to nemůžeš dělat k tomu, uh, nemůžeš k tomu dělat prostě jako dva kanály, český, protože nebo takhle mohl bys, ale nebudeš to dělat tak kvalitně a nikde to bude vidět. Buď ti prostě začnou odcházet z toho českého uh, kanálu ty lidi, anebo z toho zahraničního.